Jak jste nás našel? Musíte to packat. Jezero je pro dva, ve třech budem se tu mačkat. Co jste to říkal? Nad bitvou se sklání? Otec vždy zuří, když dcera není k mání. Na bitvu bych jen smutně se dívala. Půjdu už radši domů, byť ráda bych zůstala. No a teď se tady už plouchnu já, tak se mějte, milenci. Lodní deník 21.5. roku 3020. Koukáte na tohle video a už jste pravděpodobně dali like. Není-li tomu tak, doufám, že to tak uděláte. Každopádně, vítám vás u dalšího dílu Sport, takže nazdar lidi, zdravím vás tady. Povedlo se mi trošku se vydat dál v naší galaxii, jak jsem minule sliboval, směrem ke středu, a našel jsem tady několik zajímavých forem života. A jednou z nich je právě tohleto Imperium, které úplně neví podle té emotikony, co si o nás má myslet, ale já moc dobře vím, že vás právě tohleto Imperium bude zajímat. Nic takového jsme ještě nikdy nepotkali a právě teď před našimi... Ano, teď právě před naším zrakem stojí Nakašiho kurník Imperium. Vítejte, drahý návštěvníku, předložte prosím své doklady, formuláře nezbytné pro schválení. To jsi ty, jako by mu z vejce vypadl. Je nám ctí, rádi vás poznáváme a rovnou si trošičku zaobchodujeme, protože jak vidíte, naše loď je v docela žalostném stavu, nemáme úplně moc životu a už vůbec nejsme nabiti. To je úžasné, oni prodávají mezihvězdný pohon trojku. Já jsem tady vůbec nemohl být předtím, viděli jste, že jsem neměl ani odemknuté to Imperium, prostě nevěděl jsem, kdo tady přesně bude, ale máme tady přímo od nich motor. No to je skvělé, no a kdybych mohl, tak to bych u vás určitě nakoupil ještě nějaký věci. Dejte mi třeba tyhle ty balíčky, to je úplně super, že nás to dobije. Tak, a když už jsme u toho, dobíte mě i takhle. Pořád lepší, než co se mi může stát od nějakých nepříjemných impérií, co se mnou chtějí bojovat. Mimochodem, Nakaši, nepotřeboval bys s něčím pomoct? Fakt, že jo? A dokonce od našeho kapitána? No tak to budeme mít super misi hnedka na začátek. Dneska, dámy a pánové, to ale nebude jenom o poznávání nových civilizací, ale taky už mě tady jedna civilizace dlouho otravuje tím, že po nás pořád je nějaký poplatky a bude to konkrétně Imperium Pirátské želvy, které jsme minulé museli zaplatit. My jsme si to s nimi vyřídíme a bude to první válka v naší spor historii, takže na to se určitě můžete těšit. Ale předtím, než zaletíme na planetu Křemen, tak se nejdřív podíváme sem, protože to vypadá, že tady na nás čeká nějaký poklad. Co to bude asi? Protože vemte si, že vlastně vám může padnout nějaká geoda, kterou prodáte, může vám padnout nástroj na úpravu mapy, no ale stejně tak můžete najít třeba i nějaké náboženské spisy. A hele, barvítko, no tak s tím je sranda, to je teprve druhý, co máme, možná. Myslím si, že jedno je tady modrý a jedno tady mám někde... Nemám ani, jo mám, koukejte, růžový. Tohle to je na oblohu. Tak. A tohle to je na teraz barvení. No vidíte, jak jsme to tady upravili. Ještě za to máme odznak. Krása. Příště si teda můžeme odemknout nástroje na úpravu terénu planety, ale já myslím, že s tím si teďka hrát nebudeme. Tady jsou vysloveně i nástroje třeba na úpravu příšerek, kdybyste si chtěli trochu hrát s nějakým genomem, ale to už nechám čistě na vás. Já jsem viděl Alien versus Predator, já s ničím manipulovat nebudu. Choulostivé vyjednávání. Takže se nemám oblékat. Dobře, přijímám a vydávám se tam teda s naší Martinou kapitánkou a společně s vybavením, co jsme minule společně získali. Jinak děkuju, že tuhle tu sérii podporujete, i přesto, že je to prostě hra mýho dětství z nějakého roku 2008, tak spousta z vás ji zná a spousta z vás ji třeba poznala u mě a máte ji rádi. A je to fakt skvělý, jakou podporu tomu dáváte v komentářích a právě v podobě lajků, takže i dneska tam ten like prosím hoďte. No a mě už tady hodil Scotty na planetu. Vidíte to? Tak dáme nějakou kapitánskou pózu. Vzduchem létají obvinění a cinkají meče. Je na vás, abyste bitvu zarazili. Tady se bojuje? No tak dobře, kde je Tony Stark, aby na tom něco vydělal? Vé vodič, co se tady děje? Co se tady děje, prosím vás? No a jak je odhodlaný k boji? Co vám to tak trvalo? Čeká nás tu ještě dřina. To není můj problém, že tady bojujete. Zlý baron nesl Julia, mého syna. Mám rudo před očima, asi budu křičet. Tak to abych byl pryč hnedka. Dobře, děkuju, já si myslím, že si půjdeme s tímhletím modrým svitkem promluvit s baronem. Půjdeme si promluvit se svitkem. Když nevíte, co dělat, promluvte si se svitkem. Tuplem mluvím k vám, co sloužíte v klášteře, nevíte, s kým si povídat, povídejte si se svitky třeba. Proč ne? A nebo se svědky. Ale to už je otázka, jestli u vás taky zaklepou. A teďka půjdeme teda za baronem. Protože jestli by tady měl vypuknout nějaký ozbrojený konflikt, tak já je chci zmlátit tím svitkem dřív, než se tomu tak stane. Ty, jaký tady mají sošky.
Pane, jo, jako pojím vám to, Spor galaktické dobrodružství tu hru docela dost oživilo, protože vemte si, jak to vypadá normálně. Vy vlastně jenom klikáte na hvězdy a lítáte, ale tohle, co tomu přesně chybělo, hraní za příšerku, prolítávání se, kecání s postavama, když už konečně tu řeč máme, to je skvělý. Vypadá, že jsi to od nás vzal. Tu mizernou škrábanici jsem četla a nemám z toho radost. To jsem nakreslil já? Co máte proti mému obrázku ze školky? Má půvabná dcera Romieté byla unesena. Ej, je to pro zlost. Už mám dost těch hloupých vévodových lží. Svolejte mé jednotky, dnes se vévodovi naposled víčka zaklíží. Má dcera zastane po mém boku. Síla Kapugu si s ničím nezadá cvoku. Já mám dojem, že tady je inspirace nějakým populárním literárním dílem. Myslím si, že to byl Simpsonovi. Ne, dobře. Každopádně půjdeme dál určitě. Ale možná někdo z vás četl třeba Kačera Donalda, tam taky měli adaptaci na Romea a Julii, takže stačí akorát číst. Půjdeme se teda podívat ještě sem, protože na mapě tady vidím nějaký zajímavý symbol, že by tady šlo třeba někoho prokecnout možná. Ne? Nebo něco udělat? Jako vypadá to tak upřímně, můžu tady pokecat s občanama. A nebo tady? Halo, to je majitelka obchodu, by o tom něco mohla vědět. Taky zdravím. To je všechno? No jsme se jen tak pozdravili, děkuju. Děkuju za pozdravení. Já si zkusím ještě pokecat s kovářem a zkusím se ještě na něco zeptat místního pekaře, protože někdo z nich by mohl něco tušit. A pane, s váma si budu rozumět, vy máte stejnou zbroj jako já. A baťůžek máte zepředu, to se dneska nosí, takže rozumím vám zcela. Vím, co se děje s Romieté. Já to taky četl, nebojte se. Dnes ráno se přihnala, říká, že to nestíhá, hledá sladkosti, koláč zakoupila, potom utekla na výlet k Forlonskému jezeru zamilovaných. Ty ono tak na koláč by mě taky dostala určitě, ale nevím, jako já ve Spor nežiju. Hlavně já bych pravděpodobně vypadal jako nějaký vesmírný krokodil s křídlama, takže já myslím, že já jsem vyřazený z výběru nápadníků předem. Tak počkejte, co ty, co mi na to řekneš, kováři? No je hezký, že všichni zdravěj. Pěkný ručičky máte, jako i palčáky. Julio není pryč, nejsi moc šibal. Stál zrovna tady a pak na stránce škrábal, donutil mě ukovat ze zlata náramek. By ho své milé dal k sňatku, co nezávnadek. Nechytili ho, směju se nám. Pěkný, vy jste celkově takový jako literárně znalý, to vypadá. Tak počkejte, já to teda musím ale obletět a musím se vydat k jezeru zamilovaných, protože tam údajně syn vévody a dcera barona spolu teďka tráví nějaké romantické chvilky. No a samozřejmě můj kapitán u toho nesmí chybět, aby tam byla správná zápletka v tomhletom příběhu. Jak jsou pěkný a jak smrdějí, když kolem nich lítá hmyz, no to je krása. Středověk, nádhera, no dobře. Ale že jí to sluší, pane jo, taková tlama. Myslel jsem, že jsme v bezpečí před veškerým nebezpečím. No a nejsem nebezpečí, když najednou tenhle cizinec nám romanci překazí. Pánečku, pánešek, chce prštýnek, že tedy boj se k nám blíží? Zajedu za druhy, pomůžu jim s potíží. Lásku svou skutečnou už nemůžu skrývat. Zajdu hned domů, otec se musí pravdě do očí podívat. No to je krásné, ještě si promluvím s ním teda. No, pověz, jak to cítíš ty, Julio? Jak jste nás našel? Musíte to packat. Jezero je pro dva, ve třech budem se tu mačkat. Co jste to říkal? Nad bitvou se sklání? Otec vždy zuří, když dcera není k mání. Na bitvu bych jen smutně se dívala. Půjdu už radši domů, byť ráda bych zůstala. No a teď se tady už plouchnu já, tak se mějte, milenci. Ne, dobře, já to teďka ohlásit vašim rodičům, že jsem vás, že vám to tady přerušil. To jsem teda dobrá zlá vesmírná chůva. Tady už se k něčemu schyluje. Co nám k tomu řeknou mladý? Dobrá tedy, chybička nastala. Julio neunesen, v hlavě měl jezera. A ou, už jsem chtěl Kapugi vyhladit. Dobře, že se to ukázal a stihlo se to zastavit. Připijme na děti a na posvátnou lásku. Opečme z pofita, jesme chléb z kvásku. Nevím, jestli chci jíst z pofita, zní to jak Spotify a za to se platí. Dobře, každopádně máme to splněno, tak se mějte vy, mladí svatí. A ještě nám něco řekne tenhle ten? Já doufám, že, že je nevyhubuje. Ty bláznivé děti a ta jejich romance. Montaletův hrad téměř nedostal šance. Bylo to jen takové malé nedorozumění. Jsem však již poučen, zmírním své chtění. Má sladká Romiet chtěla pouze svatbu, musím se červenat, hanbou se propadnu.
To je krásný, to byla jedna z nejhezčích misí, zatím si myslím tady. A já si na to zatančím rovnou. Tak dobrý. A co za to dostaneme? No pane, jo, máme tady další level. A tak to mám radost, protože to si zase vylepšíme trošku kapitána a to nám pomůže v misích budoucích, které budou jenom těžší a těžší. Já bych to viděl tak, že bychom se měli asi naučit něco na urovnávání vztahu. Třeba harmonická píseň by se mohla někdy hodit. A nebo bych to viděl na nějaký energetický úder, protože posledně, když jsme třeba byli v chrámu sbírat tu zlatou lamu, tak jsme vlastně téměř neměli šanci se bránit, takže myslím, že nějaká zbraň na vesmírný úrovni by pro nás mohla být dost přínosná. No a teď to půjdeme teda ohlásit zpátky na Kashimu, že jsme pomohli dvou mladým milencům. Dokonce tady má i koření, co bychom od ní mohli koupit. Tak, to se povedlo, zlepšili jsme si trošku vztahy, musím říct, že jsme skoro spojenci, což mám radost. A kdybychom teoreticky teda jim věnovali takový menší dáreček, schválně, nebo obchodní cestu s nimi? Těžko říct. Hele, já jim dám menší dárek. Jo, tak bychom s nimi mohli uzavřít rovnou i spojenectví. No skutečně, a dokonce máme i jednu jejich loď, koukejte na to, no to je skvělé. Já si myslím, že potom dokonce jde mít i více lodí od nich, ale já myslím, že si to necháme takhle. Ještě si poslechneme něco o jejich rase, to nám taky zlepší vztahy s nima, no koukejte na to. Ale vyhýbali jsme se kontaktu s nimi a to on nemá rád, když neodepisuju. On většinou neodepisuje on, ale já ho mám rád stejně. Skvělý, takže jsme uzavřeli první spojenectví v naší Spore sérii, což je super a já si myslím, že zkusíme po vzoru tohle uzavřít ještě nějaké. Dokonce nám tady vede i nějaká mega dlouhá obchodní cesta, koukejte jak ty lodě jedou. No doufám, že nás teda nepřepadnou nějaký banditi. Každopádně, i když už máme silnější mezihvězdný pohon a mohli bychom se teda vydat směr střed galaxie, myslím si, že ještě chvilku budeme lítat tady a dělat si spojence, abychom si mohli nabírat od nich bojové lodě, protože právě lodě... Co? Co? A hned tam někdo útočí, protože právě nějaké lodě by nám mohly pomoci odolávat jak hrubešům, tak i dalším galaxiím. Někdo nám volá? Odkud? Tady. Vstoupili jste do našeho pole působnosti, vysvětlete svou přítomnost a rychle. To bylo mimozemským jazykem, pardon, musím letět. Tak, tudy, a tudy, a tudy, a jsme zase doma, a můžeme si tady dokonce i koupit nějaký hvězdný soustavy. Na tohleto bacha, kupujte jenom ty, kde se těží nějaký drahý koření, jinak to nemá cenu. Popravdě lepší je mít prostě otevřený takhle obchodní cesty a nic nekupovat, však si to skolonizujete sami. To je tak krásný být zase doma, zpátky na naší krásný planetě, a nejenom jedný, já si chci vyzvednout koření ještě jinde. Zdravím vás, osobo. Tak, myslím si, že se dobijou tady, mohli bychom nakoupit nějaký vybavení, tyjo, konkrétně víte, co mě zajímalo, minibomba, protože to je vybavení vysloveně dělaný na válku. A já si myslím, že s někým už tady máme potíže dost, ale vážně, dost dlouho. Nejdříve ale si chci vyzvednout koření po okolí, kde jsme už udělali nějaký svoje vlastní továrny a prodat ho, protože tato zbraň může být docela drahá. Ale když najdeme nějakého dobrýho fanatika na zbraně, třeba Vincenza z Mafie, tak nám to určitě prodá levněji. Tady vidíte, že jsem zakoupil nějaký sklady koření, je to docela drahá věc, většinou to stojí třeba 250 tisíc, ale velká výhoda je, že potom se vám sem toho koření vejde víc, takže když tu dlouho nejste, je to v pohodě. Tohle jde prodat i za víc, takže já myslím, že odletíme a zkusíme to prodat třeba kočičímu impériu, protože ty chci rozhodně zkontrolovat, jak se jim tady daří. Tyjo, tohle je krtčí impérium, kde jsou kočky? Tady, a mají nás rády, no tak to je skvělý, tady se prodává modrý, to si myslím, že nebude žádná sláva, když máme taky modrý, ale možná bychom jim mohli prodat žlutý a červený. Uvidíme? Nejlepší je prodávat na planetách T0, protože tam žádný koření nevypěstujou. Prodal bych líp, ale za 5000 dobrý docela. Koukám, prodáváte vše možný nástroje na úpravu terénu. Krásný. A tady je právě ten asteroid, o kterém jsem minule mluvil, že vám to vlastně zároveň ovlivní i teplotu, i atmosféru. Stejně tak tady máte zase zmrazovač atmosféry, který funguje přesně naopak. Ale to s nás teďka netýká. Teďka zaletíme sem. Koukám, že máme vlevo nahoře misi kolonizovat další 3 hvězdné soustavy. Upřímně, čím víc máte hvězdných soustav, tím víc míst vám můžou napadnout a tím víc peněz vás to stojí. Vy můžete vydělávat koření, ale kdo má čas pořád lítat po svých koloniích a to koření sbírat? Zdravím vás, můžu vám něco prodat? Oho, to je dobrá cena, tak to vám prodám určitě všechno, děkuju pěkně. A máme tady velkou akumulaci energie, tyjo, tak to by se vážně hodilo koupit.
No, myslím si, že si plácneme a ani to není zase tak hrozně drahý. Myslím si, že to může být ještě dražší a to za 300 tisíc. Tak jo, to tady určitě koupíme a zároveň se nám tím energie i dobila. Ale ještě zaletíme na poslední soustavu kočičího impéria, nebo vlastně jo, poslední, oni mají jenom tři, nějak se přestali teďka roztahovat. Oni se moc nemusí s tím krtčím impériem a tady bychom si s nima opět mohli pokecat a něco pokoupit. Jo, ale bohužel naše koření nechtějí. To nevadí, takhle to zatím stačí. Půjdeme se podívat nejdříve k našim sousedům, se kterými se chceme brzy pustit do války. Říkám si totiž, že kdybychom od nich tu zbraň nejdřív koupili a potom až s nimi bojovali, tak by to bylo taky takové poetické. Tak co? Co planeta Otia má pro mě nějaký zbraně? No fakt, že jo, minibomba za 200 tisíc a protonová střela. Dokonce tady i autopalba. Nádhera. Tak mi to sem dejte a možná mi dejte i nějaký lékárničky na koupení. Než se do vás ale pustím, tak vám ještě chci zavařit tím, že si vezmu další loď. Kdo je s náma hodně za dobře, tak pokud vím, taky krtčí impérium. A dokonce jsou i silní, když se kouknete, jakou tady mají řadu kolonií, no tak já myslím, že je úplně jasný, že je chceme za spojence. Utužili jsme s nimi vztahy obchodem, tak jsme jim ukradli pár artefaktů a to dělá dobré přátelé, ne? Tak, nechtěli byste být náhodou naši spojenci? O, vypadá to, že nemáme dost dobrý vztah na to, anebo už jsme? Našim lidem by se dařilo lépe, kdyby spolupracovali. Jste vhodný spojenec, s radostí to přijímáme. Děkuji. Super, takže máme druhý spojence. Máme za to dokonce i odznak, což se hodí, protože tím si odemykáte zase nové nástroje. Ale bral bych ještě jedny spojence a to by bylo tohleto dračí impérium. Respektive konkrétně oranžáková dračí říše. To by byly dobrý spojenci. Zdravíme. Co spolupracovat? O, to jsme si dlouho přáli. No tak to mám radost samozřejmě. Tak skvělý. Tak máme teda hnedka dvoje spojence a jsme daleko silnější a připravenější na boj. Dokonce tohleto dračí impérium. O, můžu koupit vaši hvězdu, děkuju. Nám dává možnost se u nich na chvíli schovat, když bojujeme s těmi dleželvuchami. Tak jo. Jdem na ně, nebo se ještě někde zastavíme? Možná u pana Krabse, mrkneme se, jestli tady náhodou nemůžeme prodat naše koření. Ty jo, dvě krásné hvězdy tady kolem sebe obíhají. No nádhera. Tak, pane Krabsi, nepotřebujete náhodou naše koření? No to víte, že jo, dobrá cena. Tak si to všechno kupte. Skvělý. No a já jsem připraven na další investice. Ty jo, tohle koření je sice za blbou cenu, ale dá se prodat ještě líp. Hele, zkusíme to, jo, prodat to můžeme vždycky. A možná i na stejném místě. Zkusíme to možná tady? Nebo tady? Je, tady ho těžej taky, no tak to bychom ho mohli mít ještě víc. To je velká investice, doufám, že nám nezničí loď a nepřijdeme o něj. Jo, tady ho ani neprodávají. Ale mají tady zase nějaký nástroje a energetický balíčky, což se bude hodit, protože energií tady financujete svoje zbraně. Takže bez toho se neobejdete. No, a teďka už je teda řada na vás. Začneme od nějaký odlehlý planety. Myslím si, že tamhle by to mohlo být docela síla. Přiletíme na jejich planetu, nesmí si nás ale všimnout. Mají tady jenom jednu kolonii, která není téměř vůbec chráněna. Se třemi loděmi bychom to tady měli zvládnout vyplenit úplně jednoduše. Nechci zabíjet civilisty, takže útočím hnedka na hlavní budovu, kde by měli být jenom úředníci a pak už je to o nich, kdo uteče. Tohle je nejhorší, když se vám stane omylem. Zničeno. Úplně jednoduchý. Vyzvedneme si peňauze a zatím letíme na další planetu dříve, než nám vyhlásí válku. Protože takhle se to dělá. Prostě blitzkrieg. Ajaj, už nám zavolali. Nyní jsme ve válce, neberte si to osobně, ale kdybychom vás nevyhladili my, udělal by to někdo jiný. No dovolte. Tak to teda ne, to jdu za vás, to jdu určitě na vás. Nejde mi o zabíjení civilistů, moc rád se postarám o všechny vaše civilisty, není problém, jo, ty za to nemůžou, už vůbec nebudeme třeba útočit na nějaký špitály, ale vy jste úplně jasná hrozba, finanční především pro nás. Tak počkejte, musíme vzlítnout trošku vejš a střílíme bomby. Jedeme bomby denodenně, říkám ti to otevřeně, koukej padnout. Ne, zničili nám naši spojeneckou loď. To je špatný, to je špatný. Budeme mít s nimi horší vztahy. Přiletíme vždycky, dropnem tu bombu. Teďka se postaráme o jejich lodě. Dobrý, jsme v poho, jsme v poho. Léčíme se. A sakra, nebude to tak jednoduchý. Oživilo nás to na nejbližší planetě a můžeme pokračovat. Myslím si, že tahle ta planeta by neměla být zase tak silná. A protože je na chladný ose, to znamená, že tady by měli mít teoreticky méně obranných věží. No uvidíme, je to T0, tak snad to zvládneme i bez spojenců. Ono aspoň si s nima nezhoršíme vztahy. Je dobrý si ty spojence brát na nějaký větší výpravy,
protože oni vlastně vám fungují jako takový živý štíty, co si budeme povídat, ale na útoky, kde je nepotřebujete, tak je prostě nepoužívejte. Tak. Ještě jedna bomba, no tak ještě jedna, jo, máme to, a honem pryč, no i když. Já bych spíš potřeboval odvízt ty lodě a vzít si ještě to bohatství. Máme to, super. Odneste to, hezky, 56 tisíc, nádhera, další planeta vykotlená. Nebojte, tady to obsluhovali jenom roboti. Zaletíme si na menší přestávku k našim spojencům, tady se dáme dokupy zase. Opravíme se a možná tady prodáme nějaký koření, protože něco jsem ještě nabral doma, když mě opravovali. Ty jo, koukejte, jak to můžu výhodně prodat za 24 tisíc, krása. Tohle je taky velice výhodné. No a koukám, že bych si tady mohl koupit ještě autopalbu, aby mě to krylo. To zní to určitě zajímavě. A hele, všimněte si, monolit, to je věc, kterou můžete hodit na nějakou planetu a pomůžete tím ať domorodcům, anebo už civilizovaným vyvinout se do vesmírné fáze. No a díky tomu vlastně pak máte cenné spojence. Opravit postiženou oblast, to se může hodit potom, až budou útočit na nás. Já myslím, že nic jiného teďka nepotřebujeme, ale budeme určitě šetřit na klíč k červí díře, protože pokud nechcete bojovat až do středu vlastně planetu po planetě, impérium po impériu, tak je nejlepší se teleportovat. Sakra, nikdo na nás útočí. Kapitáne, potřebujeme vaši okamžitou pomoc. Kočičí impérium. Kapitáne, potřebujeme vaši okamžitou pomoc. Kájová unikornie. Tak jako já bych vám pomohl, ale já s nima chci být taky za dobře. A zrovna Kajova unikorny je fakt malý impérium, to zvládnete. Ty pravděpodobně přišli jenom na nákupy, protože máte zase Black Friday. Ježíš Maria, tady chtějí taky pomoc. Počkejte, tak to ne. Tak ale pana Grab se ochráníme, to si nenechám líbit. Musíme mu rychle pomoct, útočí na ně pirátský želvý svaz. Honem nasaďte rakety. Připravte je k letu. Tak, a kde jsou ty lodě? Hele, nepřítel mého nepřítele je můj přítel. A co to tady máte za reprodrozdy? Pěkný. Tak, kde to máme? Tady, no jo, je to jasný. Střílejte do nich. Falte. Ještě jedna rána, hezky. Teďka tato lodička, už z nich padají prachy. Doufám, že se to nestane majetkem toho, komu to spadne na zahradu. Nebudete tady krást koření. To si teda pište, že ne? Do něj. A hlavně netrefit omylem pana Krabse, chudák. Ještě to tak. Už takhle si toho prožil dost. Z rozpoutané války má problémy on ve výsledku. Můžu si to vzít? Já vám nechci unášet občany omylem. Rozumíte? To by nebylo moc milý. Ještě někdo? Ty vogo, tady těch lodí je. To si nesmíme nechat líbit, jdem do nich. Jinak nepoužívejte takhle v boji laser, protože omylem můžete trefit nějakou budovu na zemi. Daleko výhodnější je používat tyhle ty raketky. A potom samozřejmě ještě zbraně většího kalibru, jakmile máte. Ale jako bombu tady házet na vesmírné lodě, to je asi blbost, že jo? Ještě k tomu nad městem. Tak, to by mohlo dopadnout jak Drážďany. No, už vám těch lodí tady moc nezbývá. Já si myslím, že si klidně dovolím pozbírat si nějaký ten loot ze země. Jako jsou to drobásky, ale zas na druhou stranu, když jsem vám pomohl, tak snad nevadí, že si vezmu trochu kořisti. No tak koření vám krást nebudu, to byste ze mě asi radost neměli. Jo, tady se to schovává. Hlavně jim neukrást nějakého obyvatele. To by ze mě moc radost neměli. Tady se taky bojuje, koukám. A hele, peňauze v lese jen tak, to někdo zakopal poklad. Tak, rovnou si ta... Jo, kdo to po mně vystřelil? Já jsem to viděl. Hele, peníze. No, ale to vám nechám taky, ať máte z čeho zaplatit ty škody. Do nich. Nesmějme si tohleto nechat líbit. Ještě jedna rána. Nádhera. A poslední lodě jsem teda lokalizoval zde, na planetě. Stále tu jsou? No jo, poslední hrozba od želvýho pirátského impéria. Piráty má každý rád, ale jestli chcete natočit další díl bez Johnnyho Deppa, budete se mnou mít potíže. Tak, vylečit se. Ať neriskujeme to, co se stalo minule. Teď jdeš na řadu ty. Ty. A nakonec ty. Ani tam nestihneš doletět, prosím tě. Upadneš jak Hindenburg na zem. To tak bývá, ale když jsi jak je to plán, musíš občas přistát. Do toho. Nucené přistání. A je to. Tak, vezmeme si nějaký loot, co jsme si tak jako pozbírali. Peníze. Tak, a co na to dračí impérium? Dokončili jsme pro ně mise, obchodovali jsme. Zdáváme se, prosím, my. Podívejte, to je rasa Dino 08, jaká úleva, měli jsme za to, že na nás někdo útočí. Takže jsme si říkali, že se radši preventivně vzdáme. Halo, všichni, už je to v pořádku, vypadá to, že nakonec toho otroctví neupadneme, pokračujme. No, dobře, ale jo, tak jako hezký přístup taky. Co takhle otevřít obchodní cestu, když jsme u toho? No, tak jo.
A já si od vás koupím rovnou tohle koření, když jsme u toho, jo? Tak, když jsme ty spojenci. Nebudu vám asi brát zbytek těch peněz tady, protože se vážně bojím, že kdybych to vzal přímo z města, tak bych vám omylem unesl nějakýho občana. Bych musel být sakra šikovnej. To se povedlo docela. A co tohle? Jo, dobrý. To bylo fajn. Tak jo, tak takhle to necháme. Nebo ještě něco? Ne, máme to všechno. Ještě jsme na tom pěkně vydělali, pomohli jsme nějaký zpřátelený rase, otevřeli jsme obchodní cestu. No já si myslím, že zatím jde tato válka skvěle. Až na ty mrtví civilisty. Jinak jde ta válka skvěle, až na ty mrtví civilisty. Každopádně dejte prosím vás, dámy a pánové, like, pokud chcete vidět i další epizodu ze Spor příště. Tohle to dobojujeme, seženu na to ještě nějaký lepší zbraně a pokusím se vydělat si na ten klíč k červí díře, abychom se mohli podívat zase trochu dál v téhle té naší galaxii. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc. Uvidíme se zase u dalšího dílu, jestli to vylajkujete a zatím. Čau, čau.